Někdy přemýšlím nad tím, jestli si lidé nepletou lásku s tím, že bez sebe nedokážou žít. Že když jeden odejde, ten druhý ztratí všechno. Možná to tak na chvíli cítíme, když milujeme až příliš a dáváme víc, než sami máme. Ale víš, já si nemyslím, že láska je neschopnost žít bez tebe. Já si myslím, že láska je to, že žít dokážu. Ale bez tebe už to nikdy není ono. Ne proto, že bych musela, ale proto, že jsem s tebou poznala, jaké to je cítit se doma. A víš, co je na tom nejtěžší? Že jakmile jednou víš, jaký ten pocit je, už ho v sobě nikdy nedokážeš úplně umlčet.